Vážení a milí přátelé, tak já vám určitě nepodám úplně ucelené informace, protože já potřebuji vždycky mluvit ještě s paní doktorkou ortopedkou dopodrobna. A nemluvila jsem. My jsme vyzvedávali Filoménku po operaci na klinice. Paní doktorka navazovala na další operaci, takže postupem času se úplně dopodrobna dozvíte, co tam Filoménka všechno měla za patálie. Takže určitě má otok nervové soustavy, podívejte se tam na to zadělané vlastně místečko u pipinky, má katetr. Katetr má z toho důvodu, že vlastně ona utrpěla velmi vážný úraz, otok nervové soustavy tam je a nekontrolovaně vylučuje. Ona má porušenou nervovou soustavu a tudíž ona nedokáže jakoby vyloučit plný obsah močového měchýře, ono se to bude měnit, protože při té první kontrole, když ji vezli na kladenskou kliniku holky na Leskyně, tak zkrátka dobře, tam holčička vlastně, když ji chytili za bříško, tak se počúrala, nedalo se s ní moc manipulovat, ona byla divoká, nervózní a tak dále, ale teď už sbírala do toho močáčku vlastně tu moč a čůrala před tlakem, to znamená nad rámec naplnění močového měchýře vlastně z ní upouštěla vlastně moč. Filoménka utrpěla ošklivou, náročnou zlomeninu vlastně pánve, takovou, že musela být operována a zkrátka teď bude probíhat rekonvalescence. Vůbec nemáme vyhráno. Probíhá tam spousta událostí, spousta okolností. Jsme v inkubační době různých nemocí a tak dále. Holčička měla štěstí v neštěstí a budeme doufat, že tomu tak bude i dál. Papala. Tady mám mističku úplně prázdnou a já jsem ráda, že papá, protože když jsme ji přijímali, ona byla bolestivá, nepapala i přes léky na bolest, nevěděla, kde je. Teď si bude na to místečko zvykat, že je tady. A je to krásná holčička, tady vidíte, že jak má ta místečka vyholená, tak ona měla i spoustu takových jakoby poranění, sedřenin a odřenin, nejen tu zlomenou pánev, z největší pravděpodobností dostala vlastně, srazila se s autem, a to je jasná zpráva, jasná věc a teď bude odpočívat a já jsem ráda, že takovým nějakým způsobem to zvládá. Límeček koukám, že jí dala paní doktorka Maruška ortopedka, ona i šije, takže vždycky ty límečky, které jdou z vetcentra, tak jsou od paní doktorky Marušky. Domnívám se, je to jenom taková vsuvka. Můžeme mít do budoucna pemprsáčka, nemusíme mít do budoucna pemprsáčka, co se týče páteře a podrobného popisu. Pánve, to nám řekne paní doktorka Maruška v průběhu času, jak to tam všechno je, co tam je a tak dále a tak dále. Každopádně z těch snímečků, které jste tam měli k dispozici, už jste viděli, že je to velké, že to zkrátka dobře je tak, jak to je. Nemáme pod ní deku, já dám za ní deku za chviličku, protože ji natáčím, když holčička přijela po chvíli, nechali jsme ji odpočinout, tam se zdálo, že je teplotka, nechali jsme ji být a tak dál, je po operaci a je tady jenom na plenách, je to z toho důvodu, že kočička neumí, když tahá za sebou nožičky, když je takhle vážně poraněná, z pelíšku vylézt, já chci, abyste to věděli, jak to je. A chtěla jsem říct ještě, že je to fajnová holka, že ona nadává, ještě nám plně nedůvěřuje, ale když ji má Michal v náruči nebo ji vyšetřujeme, tak ona je v klidu. Není to žádný nerváček nebo nějaká velká nebezpečná plachá kočka. To, že reagovala špatně při tom vstupu, tak to je to, že to zvířátko vůbec neví, co se s ním děje. Teď je bolestivý, utrpí obrovský poranění a tak to zkrátka je. Takže Filoménka vás všechny zdraví. Mějte se krásně, myslíme si, že je to mladší kočička, je to nádherná holčička, necháme ji odpočívat a určitě se zase ozveme s novinkami, to je jasná zpráva, jasná věc.